Dobrý večer, jsem Pavlína Wolfová a vítám vás u 360 stupňů na CNN Prima News. Co jsme pro vás celý den sledovali? Podívejte se. V dnešních 360 stupních se vrátíme k diskusi, kterou otevřel prezident Petr Pavel v novoročním projevu, jímž nasměroval naši zemi ke společné evropské měně. Dnes jeho předchůdce Václav Klaus vyzval Petra Pavla i vládu, aby s burcováním pro euro přestali a o případném připojení k eurozóně nechali rozhodnout občany v referendu. O tom v čase, kdy se blíží eurovolby, budu mluvit s europoslanci Alexandrem Vondrou z ODS, Kateřinou Konečnou z KSČM, Pirátem Mikulášem Peksou a Ondřejem Knotkem z hnutí ANO. A ministr financí Zbyněk Stanjura se mohl pochlubit výsledky loňského hospodaření státu. Schodek dosáhl 288,5 miliardy korun, ačkoliv původní návrh počítal s deficitem 295 miliard. Tím ministr financí mimo jiné vzkazuje, že opozice se mýlila a navíc, že od letoška začínáme plnit některá maastrichtská kritéria potřebná pro náš vstup do eurozóny. Proč se o nich mluví, když se ODS k přijetí společné měny staví zatím velmi rezervovaně? I na to se zeptám europoslanců. 14 dnů od tragédie na Filozofické fakultě vedeme debatu o zvýšení bezpečnosti na vysokých školách. Jak bezpečno tam bylo doposud? Co je nutné a přitom reálné změnit? Začínáme od nuly anebo máme na čem stavět? Kdo to zaplatí? Do debaty jsme pozvali předsedu bezpečnostního výboru sněmovny Pavla Žáčka z ODS, bývalého rektora Univerzity Karlovy Tomáše Zimu, Radku Vildovou z Ministerstva školství a bezpečnostního analytika Lumíra Němce. Jsme zasažení, ale ne zlomení. To jsou slova rektorky Karlovy univerzity, jimiž dnes popsala přístup školy k budoucnosti po prosincové tragédii. Do budovy Filozofické fakulty, kde se střelba odehrála, by se měli studenti začít vracet v únoru. 2 měsíce. Tak dlouho po útoku by se do hlavní budovy Filozofické fakulty mohli vrátit první studenti. Výuka začne podle původního časového plánu, v hlavní budově ale postupně podle oprav. Je jednou z priorit ta nutnost budovu opravit. Při policejním zásahu došlo například ke zničení více než 130 dveří, které je třeba opravit nebo i někdy vyměnit. Ty opravy dveří budou stát několik milionů, další škody ještě vyčíslené nemáme. Výjimkou bude 4. patro, ve kterém útočník střílel. Otevře se nejdřív na podzim. Zvažují se i změny v bezpečnostních opatřeních, třeba častější nácviky krizových situací. Další některá opatření jsou doplnění tísňových tlačítek. Naopak důraz není a nepovažuji za vhodný na vytváření bariér u vstupů, na odrazování toho útočníka na tom perimetru pomocí vstupních rámů, turniketů a podobně pro tento typ útoků násilného charakteru. Plošné opatření ale univerzita neplánuje. Sídlí od těch velmi historických budov, památkově chráněných, až po ty moderní budovy, které jsme třeba některé otvírali v loňském roce. Takže proto děkani a děkanky rozhodují individualizovaně. V hlavní budově fakulty by po otevření mělo vzniknout pietní místo. My nemůžeme obnovit hlavní budovu úplně bez ničeho, že se prostě vracíme a nic se nestalo. Naopak nějaké to stálé pietní místo, jakoby připomínka toho, že taková věc proběhla, ale takovou věc jsme také zvládli, tak je pro nás hrozně důležitá. Naše akademická obec, naši studující zaměstnanci jsou těmi událostmi zranění, ale nejsme zlomeni. Řeší se i budoucnost cvíček z pietního místa před rektorátem Karlovy univerzity. V průběhu zítřka by se měly začít uklízet a v budoucnu by z nich mělo vzniknout umělecké dílo. Ondřej Svoboda, CNN, Prima News. A my jsme se tu sešli v téměř stejné sestavě jako pár hodin po tom nešťastném útoku s odstupem 14 dnů. Tu tedy vítám poslance ODS Pavla Žáčka, předsedu sněmovního výboru pro bezpečnost. Dobrý večer. Dobrý večer. Díky, že jste dorazil. Radku Vildovou, vrchní ředitelku sekce vysokého školství, vědy a výzkumu z Ministerstva školství. Dobrý večer. Je tu s námi také Tomáš Zima, bývalý rektor Univerzity Karlovy. Dobrý večer, pane profesore, a bezpečnostní expert Lumír Němec. Dobrý večer. Díky, že jste mezi námi. Paní Vildová, když jsme se tu tenkrát před Vánoci loučili, vyprávěla jste mi, že v čase, kdy jste byla děkankou pedagogické fakulty, dívala jsem se, to bylo v letech 2003 až 2009, byla na stole debata o bezpečnostních opatřeních, dokonce padly i nápady těch vstupních rámů, ale pro akademický senát to bylo tenkrát naprosto nepřijatelné. Tak jsem to pochopila. No tak to je možná trošku zkrácené. Dobrý večer. Bylo to tak, že mně se stala příhoda, kdy se do mé kanceláře dvakrát po sobě dostala úplně cizí osoba z ulice, která tam asi chtěla páchat
jiné věci, než se mnou komunikovat o studiu. A já jsem se ptala, jestli by bylo možné tedy nějak tu budovu zabezpečit. A jediná možnost byla vymyslet tedy nějaký způsob stran těch čipových karet, protože na bezpečnostní rámy jsme tenkrát vůbec nepomysleli, to bylo pro nás úplně nedostupné. A radila jsem se tehdy s vedením Senátu, jestli by to vůbec bylo průchodné, že bych něco takového udělala a sklidila jsem tedy velkou kritiku za to, že univerzita a univerzitní budovy by měly být maximálně přístupné a dneska ale už navíc víme, že toto by možná ochránilo zvenku, ale ne, když se to napadení děje zevnitř. Jo. Myslíte si, že se ta nálada natolik změní, že k takové debatě, kterou tady líčíte, už nedojde? Já si nemyslím, že k ní nedojde. Já si myslím, že si všichni uvědomujeme, že bezpečnost musíme začít brát opravdu maximálně vážně. A není to jenom otázka jenom školství a školských budov, je to daleko širší záležitost. Známe situace z nemocnic a podobně. Takže ne, ale musíme to opravdu brát vážně a musíme si říct, co je reálné, ale tak, jak zaznělo i v tom příspěvku, musíme to individualizovat. Čili já myslím, že ta debata se dneska bude odehrávat o tom, že to je vážná věc a že jsou určitá preventivní opatření a potom jsou určité kroky, které se individuálně musí dobře zvážit, promyslet a pak aplikovat. A zároveň tam hraje, řekněme, velkou roli ta symbolická akademická svoboda, ta svoboda té akademické půdy pro veřejnost. Pane profesore, rámy, čipy, kamery, pojďme si nelhat. Cokoliv uděláme takového, tak jistým způsobem svobodu omezíme. Jak se na to díváte dneska očima ex-rektora Univerzity Karlovy? Tak já, když jsme tady seděli, tak jsem říkal, že rámy není řešení. Hned po té skutečnosti. A i ten samý den jsem viděl pak na jiné televizi vystoupení expertů na bezpečnost, které také toto řekli. Stala se šílená věc proti člověku, který se v nějaký chvíli změní a stane se z něj jaksi běsnící šílenec, proti tomu se asi neochráníme nikdy. A otázka těch bezpečnostních opatření, která by to eliminovala, tak vidíme, že ve Spojených státech se ty tragédie stávají a ani tam na to nepřišli, jak to eliminovat. Já si myslím, že ty bezpečnostní rámy budeme mít v obchodních domech, budeme je mít ve vchodu do metra, budeme je mít při vchodu na nádraží, kde se kumuluje velké množství lidí. Prostě to technicky není možné. Já cestu vidím jaksi ve zvýšené ostraze a to samozřejmě trénink těch osob, které ty budovy kontrolují, aby eliminovali osoby, které se chovají nějak jinak. Na druhé straně to, co bych řekl, a kde je asi velké pole působnosti jaksi státu, vzdělávacích institucí, bezpečnostních expertů a podobně, je vlastně cvičení té společnosti na to, když se někde něco stane. Jako teď se to stalo na vysoké škole. Ta tragédie, a když jsem byl děkanem, řešili jsme útoky ve Francii teroristické, kde jsme měli spoustu studentů. Je to prostě otázka nácviku, jak se mají lidé chovat, aby nebyli ohroženi. A to je nejen pro studenty vysokých škol a učitele, ale pro celou společnost, protože takovýto atak, a byli jsme to bohužel svědky nejen ve Spojených státech Evropě, se může stát kdekoliv. Pavle Žáčku, těch 14 dnů se rozběhla debata, jaká tu ještě neběžela. Na tom se asi shodneme. Co z vašeho pohledu doteď přinesla? Kam směřuje? Co dává smysl? Co smysl nedává? Co jste si z ní vzal? Já jsem rád, že se to posunulo, myslím věcně. I když my bychom k tomu měli přistupovat trošku jinak, než vyplývá z některých těch diskusních fór. To jest, musíme říkat, je to také to odstrašení, je to také to ovlivňování potenciálních následovníků. Nemůžeme dělat, že takový lidé mezi náma nejsou a nebudou. Musíme říkat, uděláme maximum možného a ne říkat, to nejde. To nejde. A srovnávat třeba vysokou školu s nádražím. Ostatně každá instituce má svého šéfa. Každá instituce, ten má nějaké povinnosti. Každá instituce má svého bezpečnostního nějakého experta. Ten má své povinnosti. Myslím si, že ještě nejsme pořád ve fázi, kdybychom si řekli, co vlastně selhalo. Zase udělalo všechno pro to, aby se těmto věcem zabránilo.
při vědomí, že to byl člověk zevnitř, což možná nikdo nečekal. Ale to neznamená, že nebudeme nic dělat. To, že nic neděláme, nebo říkáme, ono nejde nic dělat, tak to právě může a to zase známe ze zahraničí, může ty lidi lákat. Nedělejme si jaksi iluze o tom, že ten svět se zlepšuje, že ta situace bezpečnosti bude lepší. Není to pravda. A naší povinností je přijmout opatření, týkající se, dejme tomu, všech měkkých cílů, nejenom veřejných institucí. Dneska se bavíme bohužel po té tragédii z 20. prosince o vysoké škole, ale v tomto smyslu musím říct, musíme to prioritizovat, musí se říct, který budou se to týká, kterých objektů a musíme říct, kde nalezneme finanční prostředky. Ne říkat, že to nejde. Lumíre Němče, vy se nezabýváte konkrétně zabezpečením vysokých škol, ale když tu debatu sledujete, když vidíte, v jakém se nacházíme bodě, zaspali jsme a jak moc pokud? Tak já si myslím, že částečně jsme určitě zaspali, protože tady ta situace se začala řešit v roce 2015 a 16 po těch událostech ve Francii, kdy byly přijímány i nějaké opatření, začaly se dělat nějaké analýzy měkkých cílů, včetně veřejných institucí, jako jsou školy. A následně pak to trošičku jako utichovalo, protože jsme se uchláchovalovali neustále tím, že u nás se to nestalo. A co se týká těch bezpečnostních opatření, nikdy to nemůže být jedno bezpečnostní opatření, ale musí to být nějaká kombinace těch bezpečnostních opatření. V rámci té ochrany těch měkkých cílů vlastně vycházíme z toho, že první ta fáze je nějaké to odstrašení, jaká ta prevence, to znamená... To říkal Pavel Žáček, o čem vlastně mluvíte? Jak odstrašíte někoho, kdo není v pořádku a hodlá vyrazit na univerzitu? Dávám příklad v podstatě už jenom tím, že tu budovu uděláme plášťovou ochranu, to znamená zabezpečíme, aby nám tam nikdo nemohl chodit, jak se mu bude chtít. A nemusíme nastavovat rámy, ale dáme prostě autorizovaný vstup s tím, že tam bude nahlášený prostě povinnost v okamžiku, kdy tam někdo půjde s batohem nebo s nějakou větší taškou, tak prostě projde kontrolou toho, že tam nic nenese. Já neříkám tomu, že tím tomu zabráníme, ale minimálně to eliminujeme a chceme mu říct, tady to máš chráněný, prostě on, když se to rozhodne udělat, tak nepůjde sem, půjde někam jinam, ale prostě ten objekt nějakým způsobem zabezpečit. Ale to je jenom A. Jo, protože pak s tím musí jít další, a to už tady říkal pan Zíma, to znamená proškolenost personálu. To je něco, co se tady absolutně podceňuje, co se tady dělá v minimální míře. A pak je další věc, jsou ty varovné systémy. Protože my víme, že se to může stát, ale následně je nejdůležitější, když se to stane, co je nejdůležitější, aby ty lidé věděli v tom objektu, něco se děje, aby si nemysleli, že někdo mlátí na dveře výtahu. A další je věc, musíme nějakým způsobem reagovat. Což jsme se dozvěděli, že v té neblahé situaci 21. prosince pomohl systém hromadného varování. Asi se podrobnosti teprve dozvíme. Předejít tomu, že někdo na univerzitní půdu vstoupí se zbraní, není v moci bezpečnostního systému univerzity, upozorňuje člen krizového štábu a odborník na ochranu měkkých cílů Zdeněk Kalbach. Je to věta, na které se tady všichni shodneme? 100%, že tam nikdo nevstoupí, to nezaručíme nikdy. Tady samozřejmě je otázka, ale to si kladu a to je samozřejmě věc, jestli nemohla policie, když zjistila, že došlo jaksi k vraždě u toho Kladna, jestli nemohla jaksi varovat instituci, že její student nejspíše spáchal trestný čin vraždy střelnou zbraní. A když jsem zde říkal, že Univerzita Karlova má asi 160 objektů, tak Filozofická fakulta v Praze v blízké vzdálenosti má 3. A to objekt tedy v Celetné ulici, kam dorazila tedy jaksi policie. Pak samozřejmě tu hlavní budovu, kde je tedy děkanát na Palachově náměstí a pak ještě objekt v Hybernské ulici. Tady si kladu takovou otázku, že jistě lze využít signálu třeba pomocí SMS a podobně, ale říkám, a já neznám a nejsem bezpečnostní expert, ani jsem nesledoval nějakou časovou osu, ale tady se to stalo dopoledne, policie do té budovy nebo do toho domu, kde se stalo tomu trestnému činu vraždy, dojela, identifikovali tu osobu, která to je, tak si kladu třeba otázku, proč policie nevarovala instituci, nevarovala univerzitu, nevarovala fakultu. Prosím vás,
váš student se blíží a vím, a víme to, pane profesor, že to skutečně se nestalo, protože závěry policejního vyšetřování budeme znát v úterý. Dobře, ale jinak, kdyby ta policie si varovala a řekla, jako bývá třeba ve Spojených státech zvykem, tak se ukončí okamžitě výuka, lidé tu budou evakuují. Prozraďte mi, pane profesore. Já říkám, neznám tu časovou osu, ale bylo v médiích, že dopoledne a tento akt se stal ve 3 odpoledne. Jmenoval jste 3 budovy, které náleží které jsou filozofické blízko, fakultě. ona má samozřejmě i výuku na jiných, ale toto jsou takové ty 3. Můžete popsat, protože jste Univerzitu Karlovu léta vedl, jak jsou bezpečnostně zabezpečeny, jak byly dosud? Jak vlastně to v té celé té bylo? Já tam studovala v 90. letech a chodila jsem tam pokud si vzpomínám, tady i s panem Žáčkem tam nebylo nic. A teď mi řekněte, je to tam nějak zabezpečeno? Já bych řekl, my jsme začali dělat nějaké bezpečnostní audity kolem roku 2020 a proč až tehdy? A proč bychom to měli dělat? Dělali jsme v roce 2020. Univerzita Karlova má různý stupeň zabezpečení budov. Máme objekty, kde jsou chráněné výzkumy a kde je prostě nějaký stupeň rizika, když to řeknu takto obecně, kde samozřejmě už to není, jaký bych řekl, jak se říká, měkký cíl, ale kam může vstoupit někdo doopravdy, kdo tam pracuje, nebo někdo s doprovodem, když toto uvedu. Pak jsou samozřejmě budovy, kde jsou nějaké turnikety, kde někdo prochází turnikety. A pak jsou budovy, kde je standardní vrátnice, jako ve většině veřejných budov, kde prostě kolem toho vrátného nebo vrátných prochází lidé. Na Univerzitě Karlově jsou vrátnice obsazené dvěma pracovníky, které samozřejmě sledují, ale je to otevřená budova, která je. A těch budov je samozřejmě na té univerzitě více. Je to budova třeba právnické fakulty, děkanát první lékařské fakulty a další budovy, kde je jaksi ta vrátnice z hlediska nějaké ostrahy objektu a něčeho podobného. Tedy funguje to po staru. Takových budov je v České republice celá řada a jak říkám, je třeba zvážit tu reálnost těch opatření, jestli je v té budově chodí velké množství studentů v krátký čas, tak je otázky nějakých kapacitních systémů. Ale přesně to, co se zaznělo, podezřelá osoba, velké zavazadlo, někdo, kdo prostě se chová ne to. A když si řekneme velká zavazadla, studenti a máme kolem 40-50% studentů, kteří žijí mimo Prahu a Středočeský kraj, v pátek si vezou tašku a batoh, protože po výuce jedou domů za svými rodiči. K detailu se dostaneme. Já jsem se ptala na bod, v němž se nacházíme, na čem se dál staví. Zasedla pracovní skupina. Začínáme od začátku z vašeho hlediska. Mluvili jsme o tom, v minulém pořadu jsem se od vás dozvěděla, že nějak tak zabezpečeny jsou školky, základní školy a střední školy. Vysokých škol se to dosud netýkalo. Tedy ptám se, slibujete si od té pracovní skupiny, že přijde tedy s nějakou koncepcí, s nějakým projektem a začíná se to stavět od nuly? No, já bych hlavně řekla nejdříve k tomu, co jste říkala o regionálním školství. Ano, tam platí standard a metodika toho, jak zabezpečit tato zařízení, protože správa těchto zařízení je na bedrech zřizovatelů. U vysoké školy je to trochu jinak, nebo tam je to úplně jinak, takže tam je to opravdu na tom, jakým způsobem vedení té univerzity rozhodne. Je to tedy velmi individuální postup. A dneska vlastně neexistuje žádný standard pro vysoké školy z hlediska zabezpečení, ani žádná metodika. Takže prvním úkolem té pracovní skupiny, která ještě nezasedla, ta zasedne poprvé příští středu. Včera byla anoncována na té širší pracovní skupině, kterou se zval pan ministr, kde byli zástupci rektorů, Policie České republiky, Ministerstva vnitra a Rady vysokých škol. A tam bylo anoncováno, že prvním úkolem této pracovní skupiny bude právě dát dohromady na základě vlastně těch individuálních možností standard bezpečnosti vysokých škol s tím, že bude ale v nějaké obecné rovině a potom si ho dál do svých strategických plánů bezpečnostních zpracují vysoké školy. A bude k tomu vytvořena i metodika. Ale to je jenom jedna věc. Druhá věc je, že my jednoznačně jsme včera podpořili okamžitě proškolit takové ty koordinátory bezpečnosti na školách, aby věděli na těch univerzitách, aby vůbec věděli takové ty nejaktuálnější věci. Oni procházejí školeními, ale my chceme, aby prostě to proběhlo co nejdříve. Chceme také zdůraznit význam školení na těch různých úrovních.
Chceme, a pan ministr včera doporučil, ať se okamžitě vedení univerzit spojí s krajskými orgány policie a s jejich bezpečnostními techniky. Což už někteří udělali. Jak ano, aby jim pomohli odlhálit ta rizika a nastavit ty individuální plány. Takže ta pracovní skupina má úkol napsat standard a metodiku, ale dál také koordinovat tuto činnost. Pavle Žáčku, vypadá to, že tedy máme čistý stůl a začínáme něco stavět. Chápete to stejně? No, takhle to vnímám. Bohužel to prostě vztahujeme, že ten bod 0 byla ta tragédie, ale faktem je, že přípravy se dělaly předtím. A my se musíme ptát, co bylo špatně, co nebylo uděláno, co bylo naplánováno, co bylo navrženo, ať už ze strany policie, ministerstva vnitra, bezpečnostních expertů samotné univerzity. To si myslím, že je podstatné. A já bych trošku popravil to paradigma, my říkáme svoboda versus toto opatření. Já si myslím, abychom zajistili i nadále tu svobodu v tom měnícím se světě, kde ta bezpečnost se prostě hroutí na všech stranách, tak potřebujeme nezbytné množství těch bezpečnostních aspektů, abychom tu svobodu uhájili. Prostě toto paradigma budeme se posunout z toho, že jakékoliv bezpečnostní opatření, to zaznělo dneska vícekrát i v souvislosti s řadou proslovů do médií, že jakékoliv bezpečnostní opatření znamená represi, znamená utažení té svobody. Ne, já si myslím, a podíleli jsme se na tom, abychom to otevřeli těch 90. letech od roku 89, tu svobodu chceme, ale budeme muset chtít jí hájit. A musí to chtít ty kompetenti, ty osoby, které na tom mají ten rozpočet, kteří zodpovídají za ty instituce v plném rozsahu. Nemůžeme čekat, že přijde globálně vláda nebo globálně policie, že bude policista stát u každé této instituce 24/7. To prostě nejde. Dnes jsem se seznámila s panem Kalvachem, Zdeňkem Kalvachem, kterému jste pravděpodobně vy za vaší éry zadával tedy aby udělal analýzu bezpečnostní situace v těch 189 objektech Univerzity Karlovy. Já už jsem se ptala, bylo to někdy v roce 2020. Co vás k tomu vedlo v tom roce 2020? No, vedly k tomu samozřejmě ty okolnosti, jak už tady říkal pan poslanec Žáček, a já s tím souhlasím. To, že se zvýší bezpečnostní opatření, tím nestrácíme svobodu. To je jaksi jednoznačné, to není jaksi represe, ale chráníme sami sebe, že před různými riziky. Tady není riziko šíleného střelce, ale ta rizika jsou prostě různá. Tak byla to samozřejmě zhoršující se situace, která byla. My jsme měli i nějaké už vypracované varovné signály po těch tragických událostech ve Francii, kde byli naši studenti, aby jsme s nimi komunikovali. Tak prostě se tyto věci určitým způsobem rozvíjely a chtěli jsme znát ten stav, jak to vypadá, co je možné dělat a samozřejmě nikdo nepočítal, že se takováto tragická situace dělá, takže byla to jedna z věcí, které jsme dělali. My jsme také vypracovali protivlivový manuál v roce 2021 ve spolupráci s ministerstvem vnitra a byly to otázky, na kterých samozřejmě jsme spolupracovali s orgány jaksi státu, když to řeknu takto obecně, a rozvíjeli jsme věci, prostě ta rizika určitým způsobem vznikala a na to jsme reagovali. Říkám, protivlivový manuál je jeden z příkladů, jak si té dobré praxe spolupráce, které pak převzala řada dalších univerzit a tady to prostě byla věc. Tak tahle analýza, trvalo to 2 roky, dnes jsem mluvila s autorem té analýzy, trvalo to 2 roky, než se to podařilo dát dohromady, jak říkám, 189 objektů. Pan profesor Zima popisuje tu situaci na Univerzitě Karlově. Jaký to na vás působí? Co se vlastně, opravdu to vypadá, že ta situace je extrémně složitá a členitá, abych tak řekla. Víte, ona jedna věc je vypracování bezpečnostní analýzy, kterou vypracoval pan Kalvách. A druhá věc je pak vlastně z té bezpečnostní analýzy vždycky vyplývají nějaké doporučení. Já jsem tu bezpečnostní analýzu neviděl, ale vycházím z toho, jak to je. A pak je další věc, je implementace těch bezpečnostních doporučení do praxe. A tam velmi často se naráží prostě na finanční problémy. Protože je to kombinace, nikdy to není jedna věc, je to kombinace různých bezpečnostních opatření, zavedení bezpečnostních postupů, ale samozřejmě i technologického vybavení. Ale z mého pohledu prostě, co se tady strašně podcenilo na veškerých těch objektech, které já jsem dělal a kde jsem měl možnost nějakým způsobem participovat, je právě ta fáze přípravy toho personálu. Protože, jak už jsme se tady o tom bavili, pokud z toho neuděláme bunkr,
tak nikdy nevyloučíme, že se tam někdo... Dobrá, pojďme se bavit o tom, kdo dneska tvoří ten personál. Nestojí ta otázka taky takto? Co si budeme povídat? Ty lidi je potřeba zaplatit a často ty vrátné dělají lidé. Já teď nemyslím bezpečnostního personálu. Já teď myslím personálu pro školení těch lidí na té škole, protože tam velmi často se to dělalo tak, že ze školy se vzal jeden člověk, odvezl se na kraj, tam se proškolil s tím, že to pak měl následně implementovat do té školy. Ale to prostě nejde. Tam v té škole veškerý personál, včetně školníka a včetně kuchařky, by měl vědět, co má dělat v okamžiku, kdy dojde k nějaký ty krizové situaci. Protože tam je pak strašně důležitý to, když se něco stane a vy tam budete mít jednoho člověka, který funguje jako lídr, tak vám je schopen pomoct těm lidem, kteří najednou jsou v panice. A když jenom zařve, pojďte sem, zabarikádujeme se v té třídě, tak dává těm lidem šanci. Takže to proškolení toho personálu v těch veřejných institucích je z mého pohledu strašně důležité. Technická otázka, paní Vilda, tohle se stalo v těch školkách, základních školách a středních školách, nebo to byla právě jen taková ta opatření, kdo tam smí a kdo tam nesmí? Ne, tak tato školení se samozřejmě dějí se na různé úrovni, dokonce se dělají i třeba nácviky, evakuace, to samé se dělalo třeba i na univerzitě, ale to, co vy jste tady řekl, opravdu někdy to je víc formální záležitost, než ta efektivní a ta prakticky dotažená až do realizace těch opatření. Čili já si myslím, že máte naprostou pravdu a proto jsem taky říkala, my to musíme začít brát i ta školení podstatně vážně a udělat systém školení, nějakou strukturu. My jsme o tom mluvili právě s ministerstvem vnitra a s policií České republiky, protože to je jeden z prvních kroků, který je opravdu strašně důležitý. A já bych se ještě vrátila k tomu bodu 0. Já myslím, že nejsme na vysokých školách v bodě 0, protože vysoké školy v rámci své autonomie mají svá režimová opatření. Jiná fakulta má taková režimová opatření, třeba pro vstup. Nesmí se nosit, já nevím, jaké předměty. Jiná fakulta má zase něco jiného, ale my chceme nastavit nějaký standard, který řekne, co opravdu no-go, co nejde a co se potom dál bude rozpracovat což podle jsme udělali u těch základních středních škol. Přesně tak. Ví se, když budu úplně praktická, to, co jste naznačoval vy, kolik to stálo? V případě těch středních, základních škol nevíme. Já to neumím říct. My to sumu nevíme. Mě by zajímalo, pane Zimo, jak nákladné tyhle ty věci vlastně jsou pro tu univerzitu. A hlavně kde na to má vyčleněný nějaký rozpočet, bezpečnost? Tak já bych jenom chtěl navázat na to. Já si myslím, že důležité z hlediska toho, jak říkal pan poslanec Žáček, kdy ta bezpečnostní situace se velmi zhoršuje z různých důvodů, je třeba zavést prostě to vzdělávání už prostě od těch základních středních škol. Já si pořád pamatuji, že máme si hlavu dát od místa jaderného výbuchu, což je šílená blbost, jako, jo, to si může říct. Ale prostě toto do nás jako tlačili, že? Tak toto si pamatujeme. Pravda, že si to pamatujeme dodnes. To si pamatujeme dodnes. Ale to je samozřejmě nesmyslná věc, ale tyto věci by prostě měl být jaksi nácvik pro tu společnost u těch žáků, studentů, kurzy celoživotní, prostě dělat policie, municipality a podobně, protože se to může stát každému. To není otázka jenom škol, ale jak jsem říkal, ty útoky, které byly v zahraničí, byly náměstí, nádraží, dopravní prostředky, všechno možné a to může postihnout kohokoliv, nejen studenta. Jinak ty náklady samozřejmě na to univerzity mají vyčleněný určitý rozpočet nebo na něj dají, ale jsou to, bych řekl, drobné v tom, co by bylo potřeba. Samozřejmě ty standardy u těch nových budov jsou vyšší, tam už je prostě ten standard, třeba ten regulovaný vstup a podobně, ale ty prostředky na to nějaké... Dobrá, uměl byste mi říct... I investovali do té analýzy a podobně, ale určitě v té době budoucí, která bude následovat, se do toho bude investovat mnohem více. Dobrá, já se budu ptát, kde se na to vezme, jenom kdybyste mě pro představu řekl 189 budov Univerzita Karlova, kolik jste měli v rozpočtu na tyhle ty věci za vás? Když to vám takhle z hlavy nepovím. Byly to 100 000 nebo miliony? Určitě to byly miliony, musíte počítat, že ty fakulty, jestli můj odhad může jít tak, protože ta univerzita pracuje s rozpočtem 13-14 miliard korun ročně. Já si myslím, že v součtu, když bychom spočítali i ty fakulty, takže to budou možná kolem desítek milionů korun. Pokud do toho budeme brát i tu, jak si ty vrátné a podobně, tak to možná bude 100-200 milionů korun. A říkám, berte to odhad, který teď kalkuluji jaksi na místě. A ty místa, berte, že Univerzita Karlova má otevřený kemp v Dobronicích u Lužnice, chatu na horách a pak má prostě koleje a pak má matematicko-fyzikální fakultu,
fakultu, která je monobloková, jako je právnická, a pak má fakulty, třeba přírodeckou a první lékařskou, která je ve více budovách. Děkuju. Takže je to, a samozřejmě historický stav budov, když odmyslím Karolínu, většina těch budov je starších 100 let. Děkuji. Pavle Žáčku, politici se k tragédii vyjadřují, řeší se právě peníze. Diskutuje se o tom, že tady se bude muset trošku přitlačit na pilu. Včera měl tiskovou konferenci ministr Bek a naznačil, kudy se chce vydat. To je jasné, že to bude stát nějaké peníze. Mluvil o dotačním programu Jana Moskomenský z Evropy, nevím, co to obnáší. Mluvil o dalších možných zdrojích financí. Dotace, české dotace, nevím, jestli tam nějaké jsou. Už se o tom mluví? Mluví se o tom u vás ve sněmovně? Řekl, že pochopitelně, protože ta zodpovědnost je na tom vedení těch konkrétních institucí, v tomto případě třeba škol, takže to musí nalézt v tom svém rozpočtu, že se musí podívat do svého rozpočtu. Tady si řekněme, že to jsou desítky, stovky milionů korun. Podívejme se, jestli to bylo teda efektivně. Podívejme se, co bylo provedeno a co nebylo. My si musíme dělat nějakou analýzu, než do toho budeme zase směrovat nějaké finanční prostředky. Prostě ta efektivita a to, že se některé věci dělaly formálně nebo se nedotáhly do konce, přestože zde máme ta doporučení. My bychom si měli projít ta doporučení, která byla, a to se realizovalo, protože na základě každého doporučení nějaké finanční zdroje se někam směrují, a pak se bavme, co může udělat stát, nebo jestli musí dělat nějaký další krok, nebo jestli si vystačíme s těmi prostředky. Já bych tohle jako nebral tak, že jako to třeba trochu vyznělo minule, stát by musel dát nějaké šílené obrovské finanční prostředky. Řekněme si, co se dalo, jak to bylo efektivní, bylo to užitečné. My to musíme prioritizovat. Nikdo nechce, aby třeba Filozofická fakulta v Praze, ta hlavní budova, měla stejnou ochranu jako nějaká budova, která se týká jakého vyžití těch sportovního nebo jakéhokoliv jiného studentů nebo zaměstnanců. Myslím si, že tam je nutné opravdu si vybrat, a řekl bych, když se bavíme, a bohužel se to stalo v ten nejfrekventovanější budově, která mimochodem je vnímána jako symbol i Univerzity Karlovy. A skoro bych řekl, že víc lidí, než se objevily ty svíčky a ty průvody, si myslelo, že to je spíš rektorát, nebo že to má vztah jako k vedení Univerzity Karlovy, než to. Takže já bych to bral tak, že pokud bychom my měli, a pravděpodobně to byla součást těch našich zadání, aby se řeklo, jaká míra kde, tak určitě první řadě, první úroveň by měla být té budově Filozofické fakulty, možná právnické, a pak teda ty ostatní a některé třeba, které byly tak někde schované někde v regionech, tak, nebo do kterých chodilo málo lidí, tak tam třeba nedoporučoval ten váš expert nikoho. Jo. Takže prioritizovat a efektivně využívat ty finanční prostředky a primárně to brát z těch rozpočtů, které dneska jsou. Citujeme tady pana Kalvacha, který bohužel nemohl přijít, omluvil se. Stavění bariér u vstupu do budov, včetně bezpečnostních zbraní, nevychází jako účelné pro okamžiky ohrožení. Jako přínosnější vidí školení zaměstnanců, jak to byla řeč, nácvik rutinních postupů, výcvik členů krizových štábů, posílení centrální bezpečnostní linky či doplnění tísňových tlačítek, rámy, rentgeny eventuálně. Souhlasíte s ním? Je to tak? Vnímáte to stejně? Je to... Já bych s ním souhlasil, ale já si stejně stojím za tím, že si myslím, že v podstatě nějakou míru toho autorizovaného vstupu, v podstatě toho odstrašení, bychom měli zavést. Neměli bychom spoléhat jenom na to, že bude proškolený personál, protože to je ex post, ale měli bychom prostě se snažit zamezit tomu, aby k tomu nedošlo. Jo? Protože, jak říkal tady pan Zima, studenti tam chodí s batohama, já to chápu, ale v okamžiku pak si musíme vybrat. Buď tam můžeme chodit s batohama, ale budeme riskovat v tom, že v tom báglu zase někdo přitáhne pušku, anebo prostě s tím batohem ho tam nepustíme a pak aspoň částečně to eliminujeme. Já neříkám... To je mimochodem v té analýze, já jsem se to dívala, o tom se neuvažuje. Pan Kalvach tam píše, i zavazadlo velikosti běžného batohu unese třeba 5 kg výbušniny. A pokud se podíváte, co udělá sebevražedný výbuch s takovým množstvím výbušniny, je to zničení i celého patra budovy. Nevidím efekt, proč by se takový batoh měl někdo nechat zavřít ve skřínce. A já bych... Můžu jenom jako na to komentovat. Já si myslím, že média by měla být velmi střídmá informování té veřejnosti, protože na ten pořad se dívají lidé, i které nemají dobré úmysly. A uvedu to na konkrétním příkladu. Po té tragédii 21. jsem ve veřejném prostoru slyšel, že někdo vyhrožoval ve vystřílení vesnice, někdo vyhrožoval bombami na letišti, jo? A je to taková jako spouštěč pro nějaké ty špatné lidi, když to řeknu obecně a velmi bych řekl korektně.
Jo? Takže i tady je třeba toto vážit, protože někdy to může působit trošku návodně. Ale já si třeba myslím, že rentgen těch zavazadel v některých budách těch velkých bude, takhle omezíme kus studentů, aby tam šli na výuku v pátek, když to řeknu, nebo v pondělí. Ale prostě na to mít třeba prostě ten skener, který bude třeba jenom takovej soft, nemusí rozlišovat nějaký menší přehled, ale aby odlišil prostě v tom báglu, tak tam se to s báglem to projede a něco z toho vyjde, že třeba. Ten rentgen a rámy jako jsou super, ale tam pak narážíme na to, co je tady. Je tam obrovský pohyb lidí. Něco jiného je, když tam budete mít a bude na to čas. A něco jiného, když se vám tam nahrne 100 studentů a budete chtít všichni, aby prostě procházeli rámem a rentgenem. Ale já myslím jenom ty zavazadla. Promiňte, já vás zastavím. Mě zajímá, když spějeme ke konci, mě zajímá jedna věc. Proč my vlastně objevujeme Ameriku, proč nevycházíme z příkladů, které jsou jinde ve světě? Já myslím, že určitě neobjevujeme Ameriku, ale určitě se necháváme inspirovat a nechali jsme udělat také a děláme rešerše toho, jakým způsobem tyto situace se řeší v zahraničí. Vybrali jsme x univerzit a necháváme si analyzovat jejich bezpečnostní systémy, ale zase to nejde udělat copy-paste, to nejde prostě říct, ano, takhle to dělají v Americe, my to uděláme stejně. Prostě to my nemůžeme ani udělat z jedné univerzity v Česku na jinou univerzitu. My prostě říkáme, my musíme mít nějaké obecné povědomí, obecný standard a metodiku, k tomu proškolené lidi, potom na těch pracovištích opravdu koordinátory bezpečnosti, který fungují. A potom ty realizační, nejenom doporučení, ale ty etapy té realizace. Zodpovědné, efektivní realizace. Tedy podle mě to bude individualizováno. To bude individualizováno. Příští středu zasedne poprvé ta pracovní skupina. Budeme celou věc sledovat, musíme končit? Dobře. Řekneme si to pravděpodobně příště, ale pokud máte krátkou poznámku. Jenom jsem chtěl říct, že vlastně ministerstvo vnitra vydalo metodiku k ochraně měkkých cílů a ta je velmi dobře zpracovaná. A my s ní taky tam je pak otázka, kdo a jakým způsobem se tím zabývá. To znamená, ta existuje. Po ní se tedy my novináři asi ptejme. Děkuji vám za to. Na stránkách ministerstva vnitra. Děkuji moc krát, díky, že jste s námi byli. Přeju vám hezký večer. Děkujeme. Hezký večer. A my pokračujeme. Vládní spor kvůli možnému přijetí eura jen tak neskončí. Zatímco ministr financí tvrdí, že téma nemá smysl řešit, protože Česko nesplňuje právě žádné z nutných kritérií, ministr pro evropské záležitosti oponuje, že vládní programové prohlášení slibuje jejich naplnění. Proti přijetí společné evropské měny je parlamentní opozice, anebo třeba i ex-prezident Václav Klaus. 2 dopolední ministerské tiskovky, 2 protichůdné informace týkající se kondice Česka pro možné přijetí eura. V roce 2023 jsme neplnili žádné maastrichtské kritérium, ani jedno. Ano, předpokládáme, že minimálně jedno budeme plnit v roce 2024, ale dokud ty podmínky neplníme, tak ta debata vlastně nemůže probíhat vážně a racionálně. Materiál, který vyhodnocuje připravenost Česka, konstatuje, že v podstatě v roce 2024 nebo nejpozději v roce 2025 bude Česko více-méně velmi pravděpodobně připraveno splnit 3 z těch 4 kritérií. Ve vládním prohlášení stojí explicitně napsáno, že budeme usilovat o co nejrychlejší naplnění. Postoj ministra Dvořáka zpochybnil ex-prezident Václav Klaus. Podle něj teď není na přijetí eura vhodný čas, obzvlášť když neproběhla veřejná debata. To nemůže rozhodnout tato chatrná, nesourodá, heterogenní, v mnoha svých názorech protikladná pětikoalice. Je to tak fatální zásah do české státnosti, že to asi bez toho referenda by být nemělo. Přijetí společné evropské měny dlouhodobě odmítají obě opoziční hnutí, SPD i ANO. Jsou obrovské rozdíly v ekonomické úrovni. Jsou rozdíly v cenové hladině, jsou rozdíly v platové, v úrovni mezd. To znamená, že by se tady zvedaly ceny. Téma možného přijetí eura otevřel ve svém novoročním projevu prezident republiky Petr Pavel. A podle politologa Jana Kubáčka to udělal proto, aby před blížícími se eurovolbami nahrál některým stranám. Bezesporu Starostům a TOP 09, protože pro ně je to možnost nasvícení, je to možnost nastolit nějaké téma, kterým mohou tlačit na ODS, ale ono to kuriozně nevadí ani ODS. I ta totiž teď údajně může oslovovat zklamané voliče příslibem, že bude českou korunu chránit. Podle průzkumů totiž přes 60% Čechů euro odmítá. Šimon Pilek, CNN Prima News.
A já už ve studiu vítám europoslance Alexandra Vondru z ODS. Dobrý večer. Dobrý Díky, že jste večer. dorazil. Je tady Kateřina Konečná z KSČM. Vítejte, dobrý večer. Děkuji za pozvání. Ondřej Knotek z hnutí ANO. Dobrý večer. Dobrý večer. A vzdáleně připojen by měl být Mikuláš Peksa z Pirátské strany a je tam. Dobrý večer, přeju. Dobrý večer. Začnu u vás, paní Konečná. Co tahle debata o přijetí eura, která teď se tak nějak nabůstovala, znamená pro vás jako pro českou europoslankyni? Že je to debata úplně zbytečná, protože za prvé všichni víme, že si ji většina občanů nepřeje, za druhé tato vláda nemá žádný mandát k tomu, aby to přijala, a když vidíme my v Evropském parlamentu problémy zemí eurozóny, tak si myslím, že dneska do eurozóny chce vstoupit pouze blázen, takže já si troufnu říct, že já si říkám, proč to pan prezident udělal a hledám zatím to, co tím vlastně chtěl skrýt. Co má být to téma, o kterém se nemá mluvit a má se teď mluvit o euru, které prostě nikdo v téhle republice nechce. A navíc by bylo pro české občany velmi, velmi nevýhodné, na čem se shoduje většina ekonomů. Takže pro mě je to debata, která je zástupnou a bojím se toho, co má zakrýt za opravdu reálné téma, protože třeba pan prezident tady vytáhl právo veta a jeho zrušení. Teď máme euro. Já bych doporučovala panu prezidentovi, aby se soustředil na českou politickou scénu, na české občany a problémy českých domácností a prosím tyhle témata prostě neotvíral. Pane Pekso, podobná otázka. Co ta debata pro vás jako pro české europoslance, ta, která se vede a jak se vede, znamená? Tak především to znamená, že konečně řešíme to, co bylo vlastně závazek České republiky už to by před 20 lety, kdy jsme do Evropské unie vstupovali a kdy jsme se zavázali euro přijmout. Naprostá většina evropských států už ho přijala, včetně takových zemí jako je Slovensko, Chorvatsko a podobně. Ty další ve východní Evropě se na to přirozeně chystají. No a je to prostě cesta k tomu, jak se vrátit do naší normální ekonomické role, prostě do role té součásti celoevropského trhu, celoevropské ekonomiky, její součástí česká ekonomika je. A nevidím žádný problém v tom, abychom to udělali. Koneckonců, jak bylo řečeno, velmi podobné ekonomiky, jako je ta česká, typicky právě třeba slovinská, chorvatská, slovenská, tak v eurozóně jsou, udělali ten krok tímto směrem. No a já to vnímám jako příležitost i pro českou politickou reprezentaci vlastně začít mluvit do toho, jakým způsobem je vytvářena hospodářská politika evropského kontinentu, protože v tuhletu chvíli se bohužel rozhoduje de facto o nás bez nás.